Dobrý den, vítám vás u deníku regionální televize TVS. Bouřlivou atmosféru zažilo poslední jednání zastupitelstva v Uherském Brodě. Jedním z bodů programu byl totiž návrh na odvolání ředitele místního domu kultury Jana Zapletala. Ředitel domu kultury Jan Zapletal je ve funkci druhým rokem. Na posledním zasedání zastupitelstva mu ale vedení města vyslovilo nedůvěru. Hlavním důvodem bylo podle místostarosty Petra Vrány jeho pochybení při zadávání veřejné zakázky. Po prošetření nějakých nesrovnalostí, které se týkaly přesunu dětské knihovny z přízemí do panského domu do dnešních prostor prvního podlaží, vyplynula celá řada podle mě závažných pochybení, kterých se ředitel domu kultury dopustil. Zásadní pochybení vidí místostarosta Vrána v tom, že ředitel domu kultury zakázku za 1 milion korun špatně zorganizoval. Podle něj pochybil i při vyplácení peněz i v přípravě projektu. Ještě před přidělením prostředků v zastupitelstvu v prosinci roku 2016 vyplatil firmě, kterou si sám vybral, částku 530 tisíc korun. Ředitel domu kultury se ale bránil tím, že chtěl celou akci urychlit. Já jsem přesvědčený o tom, že investice ve veřejném prostoru, tak jak probíhají, to znamená tím neskutečně dlouhým byrokratickým způsobem, tak prostě vedou k tomu, že díla, která jsou ve veřejném prostoru pak vyhotovena, nejsou tak kvalitní, tak inovativní, tak zajímavá, jako pokud bychom opravdu nechali věcem, řekněme, jakýsi volnější spát. Přesto většina zastupitelů návrh podpořila a z 25 přítomných pro odvolání ředitele Jana Zapletala z jeho funkce hlasovalo 20. Návrh měla rada města projednat na začátku července, k tomu už ale nebude mít důvod. Jak Jan Zapletal potvrdil, z funkce ředitele sám odstoupí. Já ani nebudu čekat na zasedání rady, já samozřejmě rezignuji sám ještě tento týden. Radní města vedením pověří dočasného ředitele a na pozici šéfa kulturního domu pak bude muset vyhlásit nové výběrové řízení. Nové vedení krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně připravuje řešení problémů s parkováním v areálu. Změny se ale připravují i v samotné dopravě, a to uvnitř i v okolí nemocnice. Doprava v areálu krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně není v současné době ideální. Hustý provoz mnohdy znemožňuje plynulý přesun i sanitkám a situace není o nic lepší ani mimo areál nemocnice. Jsou situace, kdy opravdu není možno projet kolem areálu, tvoří se často zácpy a ten provoz samozřejmě komplikuje jednak provoz záchranné služby, tak samozřejmě i sanité, které naváží pacienty do nemocnice a z nemocnice. Lidé v areálu nemocnice často hledají místo k zaparkování dlouhé minuty a stěžují tak dopravu zdravotníkům a zásobování. Ta situace je taková, že v současné době máme přímo v areálu 600 parkovacích míst a těch 600 parkovacích míst využívá 480 zaměstnanci a 120 míst je využito nebo je určeno pro pacienty. Nové vedení nemocnice chce, aby lidé mohli v budoucnu zaparkovat co nejblíže zdravotnickým zařízením. Plánuje tak vybudování nových parkovacích ploch pro personál. A změnit se má i celá dopravní situace. Management krajské nemocnice proto spolu s dopravním podnikem a městem Zlín připravují novou studii. Měla by odnášet to, že ten pacient by měl mít možnost přijet do nemocnice svým vlastním vozem, měl by tady mít možnost někde zaparkovat, pokud samozřejmě zvolí tuto dopravu, ale na druhou stranu by měl mít možnost využít ve větší míře i městskou hromadnou dopravu, která by měla zajíždět do areálu nemocnice, mělo by tady být vytvořeno nějaká struktura zastávek. Nová analýza dopravní situace v krajské nemocnici Tomáše Bati bude hotova do konce léta. Změny pak pacienti i zaměstnanci pocítí na začátku příštího roku. Město Uherské Hradiště a povodí Moravy vzpomínají na 20. výročí katastrofických záplav. Jako memento bude sloužit i nová pamětní deska, kterou u přístaviště pomohl odhalit také ministr zemědělství Marian Jurečka. Na červenec 1997 nemá celá řada obyvatel Moravy dobré vzpomínky. Právě tehdy spustili abnormální srážky v Jeseníkách povodeň, kterou odborníci označili za 800letou vodu. Nikdo na takovouto situaci nebyl připraven a tak voda způsobila nedozírné škody. A to nejen na majetku, ale také na desítkách lidských životů.
Tragickou událost od čtvrtečního dopoledne připomíná na břehu řeky Moravy nová pamětní deska. Jejího slavnostního odhalení se účastnili starostové okolních měst, vedení státního podniku Povodí Moravy, ale i ministr zemědělství Marian Jurečka. Chtěli jsme popsat takové významné skutečnosti, které se během toho roku 1997 během povodní staly, tak, aby každý si ten příběh dotvářel sám. Když někdo uvidí 230 mm za den a představí si, kolik to je vody, že spadlo, tak má nějakou představu. Když někdo uvidí, kolik tisíc tun naplavení, 400 tisíc tun naplavení, když uvidí, co se stalo s hladinou, jak se vzedmula hladina Moravy o 6 metrů, tak všechno to poskládá příběh a může aspoň trošinku tu katastrofu zažít. To hrozného, co se stalo, a tak, jak tady mluvil pan ministr nebo pan předseda Kubala, je to trauma. Pro spoustu lidí, kteří povodeň zažili, jakože tady v Hradišti ve Starém Městě téměř každý, kdo tady přijde, tak opravdu to připomene to nebezpečí, tu zkázu, která v roce 1997 byla. Na setkání, které pak ve Starém Městě pokračovalo odbornou konferencí, ale zazněly i kritické hlasy, které poukazovaly především na dlouhý čas uplynulý mezi povodní a realizací protipovodňových opatření. Ty jsou v Uherském Hradišti a Starém Městě z valné části hotovy od roku 2014. Klíčovým opatřením pro to, aby ten komplex protipovodního opatření fungoval, tak je vodní dílo Skalička. Pokud to nedokončíme, tak vlastně pod lokalitou Teplice, Hranice a další obce a města, které jsou níže potoku řeky Bečvy, následně Moravy, tak nebudeme schopni 100% říct, že jsme vyřešili a udělali preventivní opatření, která by pokryla povodeň rozsahu roku 1997. Toto vodní dílo je v současné době ve stádiu projektové dokumentace a postupného výkupu pozemků. V Uherském Hradišti je pak na spadnutí druhá etapa protipovodňových opatření. Nyní je ve finální fázi připravená druhá etapa, která řeší řízený přeliv vody v prostoru v Jarošově, kde bude vybudována přelivná hrana, kterou se pustí přebytečná voda z koryta řeky Moravy do prostoru mezi Starým Městem a Huštěnovicemi. Zároveň totéž se stane i v oblasti Kunovského lesa, kde také přes přelivnou hranu bude pouštěna voda do prostoru tohoto lužního lesa s tím, že Kunovský les bude ohrázován po své vnější straně, tak aby ta voda skutečně se zachycovala pouze v něm. Projekt už čeká jen na přidělení financí ze státního podniku Povodí Moravy. Podle jeho vedení je klíčové také dokončení celého systému protipovodňových opatření na řece Bečvě. Zlínský kraj v loňském roce dobře hospodařil. Zastupitelstvo totiž schválilo závěrečný účet za rok 2016, který vykázal přebytek. Příjmy a výdaje, to jsou základní položky v účetnictví každého hospodáře. To platí samozřejmě i pro Zlínský kraj, který přišel po letech s dobrou zprávou. Zlínský kraj hospodařil s přebytkem 900 milionů korun, což je naprosto unikátní záležitost, myslím, tady v dějinách. A mám z toho obrovskou radost, že to takhle můžu prezentovat. Důvodem dobrých výsledků je hlavně to, že se ekonomice v České republice v poslední době daří. Roste hrubý domácí produkt a tím i výběr daní. Ty dále putují na potřeby obcí. Jednou z položek úspěchu jsou i dobré investice a čerpání evropských dotací. A kraj už má jasno i o hospodaření v následujících letech. Budeme řádně splácet úvěry a úroky. To za prvé. Za druhé, pokud to nebude nezbytně nutné, nebudeme se dále zadlužovat. Za třetí, bychom kromě těch plánovaných investičních akcí, to znamená na budování nových objektů, na opravy stávajících objektů, na opravy silniční sítě, bychom se chtěli soustředit na to, abychom lidem zaměstnaných ve Zlínském kraji, v organizacích Zlínského kraje, mohli zvyšovat mzdy. Ve výši mezd je totiž Zlínský kraj v celorepublikovém žebříčku stále na nelichotivých zadních místech. I to by se ale mělo dobrým hospodařením v budoucnu změnit. A v polovině roku se příjmy a výdaje kraje drží v mezích stanoveného rozpočtu. Pod povrchem ornamentu, tak zní název společné výstavy Slováckého muzea a Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Textilní práce studentů univerzity, ale také podklady z depozitáře muzea, můžete od čtvrtečního podvečera obdivovat v hlavní budově muzea v Uherském Hradišti.
Výstava Pod povrchem ornamentu představuje mladé návrháře ateliéru design oděvu a produktový design Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Setkáte se tady ale i s tradičními lidovými oděvy z depozitáře muzea. Vzniká tak zajímavé propojení autentických krojových součástí a děl osobností, které pracují s odkazem a mezigeneračně předávanými hodnotami lidové kultury. To vše v širším sociálním kontextu. Co zde můžete vidět, jednak ta výstava představuje rekonstrukce oděvu, vycházející teda z originálu, pak jsou tady věci z depozitu. Jsou to věci, které inspirovaly mladé návrháře vlastně ke konkrétním kolekcím, které můžete vidět i zde. Práce studentů reagují na aktuální dění v módním průmyslu, kde významně vzrostl zájem o tradiční kulturu. Vzniká tak otázka, jakým způsobem k tomuto inspiračnímu zdroji přistupovat. Jeden pohled ukazuje právě výstava mladých návrhářů, na které se objevují nejen oděvy dobových střihů, materiálů a barev, ale také šperky doplňující toto lidové téma. Vystavuji tady své dvě kolekce šperků. Jedna z nich je inspirovaná krajinou, odkud pocházím, kterou je Velehrad, a je to místo, kam se vracím, a když přijíždím domů, tak vidím horizont Buchlovských kopců, a ten je právě přenesený do prstenů a náhrdelníků. A druhou kolekcí je kolekce krystaly, která byla inspirovaná českým granátem, který už dneska je problém najít, proto jsem si ho takhle přenesla do podoby stříbrného šperku. Na vernisáži, kterou doprovázela tématická hudba nebo stylově zdobené baldachíny, se mohli návštěvníci setkat také s autory oděvů či šperků. Všechna díla se na výstavu ale nevešla a tak je na sobě samotných prezentovali autoři společně s muzejníky. Na zahájení výstavy měli příznivci módy jedinečnou příležitost zjistit například i to, zda je možné si originální výrobky také zakoupit. Obě ty kolekce jsou vlastně prodejné a krys tady bude možné zakoupit i tady dole v muzeu. A horizonty dělám obvykle na přání přímo toho zákazníka, takže není problém, když někdo chce svůj horizont, oblíbené místo, přenést do šperku, tak není problém ho předělat a vytvořit na míru. Záštitu nad výstavou převzali starosta města Uherské Hradiště Stanislav Plaha a děkanka Fakulty multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně Irena Armutidisová. Výstava potrvá do 8. října 2017. Pro dnešek je to z deníku Regionální televize TVS vše. Přeji vám hezké dny a naviděnou.